Dobrý den, vážení. Já vás zdravím tentokrát z Kroměříže, konkrétně z ulice Páleníčkova, kde bych vás rád pozval na videoprohlídku bytu o dispozici 3+1, který bych vám rád nabídl ke koupi. Pokud vás byt zaujme, tak určitě zavolejte nebo napište a domluvte si svůj termín prohlídky. Přeji vám krásný den.